Ahoj, dneska bych vám chtěla představit osobní obrazy s poselstvím. O co se jedná? Je tam vlastně zakreslené vše, co vaše duše prožila, prožívá a co prožívat bude. Řeší to jak karmické vztahy, karmické rozuzlení, karmické situace. To znamená věci, příčiny, které jsme prožili v minulém životě a prožíváme i v tom současném životě. Já tady mám na ukázku můj nejaktuálnější obraz dušičky, která má hodně, hodně složitý život, nebo měla do dneška hodně složitý život. A v tom obrazu jsou zachycené veškeré situace, které se jí dějí, ale tak, aby se jí přetransformovaly a pomohly jí ty situace rozuzlit. Ten obraz vypadá takto. Každý obraz je originál a každý vypadá jinak. Jsou tam situace z minulosti, vztahy, zdraví, přítomnost a budoucnost. V tom obraze je důležité jak symboly, barvy, tak ale i různé tahy štětce nebo různé ornamenty a všechno v sobě má jakési poselství. To znamená, že tento obraz je dává situace, kdy si daná duše má uvědomit, že i když jde dolů nahoru, tak pořád je to komplex toho, co žije, a jednotlivé symboly jí otvírají situace a pomáhají je řešit. Má si uvědomit, že i když je dole, tak je z toho cesta. A všechny cesty vedou k jednomu cíli. K tomu, aby byla šťastná, harmonická a žila krásný život. Dále tady je zanesena esence, odemykací esence. Je to speciálně namíchaný esenciální olej, který odemyká různé situace, energie, poselství, nadhledy. Takže je tam jistou barvou zanesená právě esence, olejová esence, která jí pomáhá řešit minulost, soustředí na otevření a rozjasnění vztahů, pomáhá jí řešit žaludeční problémy, slezinu a ledviny, a pomáhá jí k harmonii. Ten obráz není jen nebo nepůsobí jen takto, ale pokaždé, když ten obraz otočíme o nějaký díl, stupeň, jak se vám to bude hodit nebo líbit v té dané situaci, tak vždycky řeší něco jiného. Tady opět zase řešíme. Tady už máme vyřešenou minulost, takže už jsme to rozklíčovali. A to je takový optimální obraz té dušičky. Takže i toho života, vlastně, který žije. Takže je rozklíčovaná minulost, žije v souladu se svým vnitřním světem a potkává lidi, kteří pomáhají a je v souladu i se svým zdravím. Má prozářenou budoucnost. Pokud ten obraz otočíme zase takto, tak působí hlavně na naše okolí a řeší hlavně lidi kolem nás, přítomnost a směr do budoucna. Pokud se otočí takto, tak řešíme. Minulost už máme prozářenou, přítomnosti. A řešíme hlavně zdraví, přítomnosti a budoucnost a rozklíčováváme nějaké situace v našem okolí. Takže vidíte, že ať jak ten obraz otočíme jakkoliv, tak vždycky má pro nás skryté poselství. Spolu s obrazem dostáváte komplexní podrobný výklad daného obrazu, i to, jak s ním máte pracovat, jak na vás působí, jaké tam jsou příčiny toho vašeho problému a co jaký symbol znamená. Samozřejmě dostáváte i manuál, jak s tím obrazem pracovat, protože nejenom, že jsou tam nějaké věci zakreslené a posílené ještě o energie, ale také
se pak můžete toho obrazu ptát a oni vám chodí řešení nebo myšlenky, situace i pomoc. Takže to všechno budete mít uvedené v tom daném obrazu. S obrazem získáváte i certifikát o originalitě, protože jako vy jste originál ve smíru, tak i váš obraz samozřejmě musí být také originál. Takže není možné, aby jeden obraz měli dva lidé. Vždycky ta duše je jedna a vždycky vy řešíte nějaké situace, kterým vlastně vám pomáhají zakreslené energie, jak barev, tak těch esencí, které tam jsou, symbolů a dalších věcí, třeba i kamínků, pokud je potřebujete. Takže věřím, že osobní obrazy s poselstvím vás budou provázet na vaší cestě životem.